úplně. A budeme pak na jídlo. Počkej. Půjdeme nebo nepůjdeme? Zkus na ní nějak zamávat, ona s tebou asi navazuje kontakt. Noč? Já nevím, se mi to teďka zdálo. Že jako kdyby si chtěl, s tebou chtěla nějak hrát, nebo nevím co. Nebo tě sežrat. Ne, ne. Já stojím blbě. A pak budeme na jídlo. Půjdeme na jídlo. Slyšíš, půjdeme na jídlo. Kde je? Baba. Je fuč.